Čau. Pohodě? Jasné. Ale obličej tam mít můžu. Ale svaly tam nemá. Nespal se mi nikdy lépe. Mají tady skvělé postele. Já spal na gauči, takže nic moc. Kdo spí na letadle? To jo. Pak na pláži. Že se nám holčička fénuje, ne? Pokud nahoře, tak se domnívám, že tam... Ale kluci, já vás vyfotím u toho, jak se točíte navzájem. Já točím teď vážný dokument o Kevinovi. Dáme 2 hodiny takhle. Důkazní materiál. Víš, že to je dovnitř? A chcete zabrat nejlepšího fleka? Ani náhodou. 6. Nazdar! Zdravím. To jsou 7. Ty můžeš počítat. 9. Ty jsi tu byl jednou, ne? No, já jsem to šel ven. Takže 9.